Nazdar, jsem zpět a jdu do akce. Ještě musím zjistit, kam jdu. Já jsem si říkal, co tohle, to je taký kšeft, jenom moment, poruchám. Já jsem si říkal, že bych mohl občas udělat i tu policejní misi, protože jak tak zjišťuju, tak já je vůbec nemusím dělat. Já jsem myslel, že občas budou nějaký dostupný, ale evidentně je to jenom o tom gengu. A ty policejní mise budou asi úplně volitelný a mimo. Ale já teda se mám jít vyspat, takže já se jdu vyspat. Nemám tu postel. Se vyspat, ale stejně pak ještě nepůjdu na misi úplně. Protože mám v plánu jednu nějakou maličkost. Někdo volá a samozřejmě je noc, no. Stav se ze mnou, musím ti něco ukázat. No. Čekím, to se mi tady objevilo, volba. Já to nikde nevidím, až tam, hele, tady. No já chci nejdřív vyzkoušet tohle, co to bude. Myslím si, že to budou ty závody se střílením, ale to jsem ještě nikdy nedělal, takže... Takže to vyzkouším, když se odsaď leze tudy. Ale... Ale není úplně noc, ale samozřejmě prší, že jo, to si nemůžou odpustit. Tak, tady do něčeho nasednu, tady jsem si mohl vzít auto někde, jo, parkoviště šipka sem. Asi si něco vemu. Se podívám, jestli jsem nedostal náhodou něco nového, co jsem ještě neskoušel. A tímhle jsem asi nejel. Tu ono, nebo jo? No, takže koukám, že tady... to je tohleto speciální auto. No, co vemu, když ho mám, že jo? Sice jenom dojedu k misi, nebo k tomu závodu. Přejedu auto, proč ne? Ježišmarja, kam to jedu? Jedu dobře, dobře. No, já bych mohl, já mám rotačáky, jo, ne? Já bych mohl totiž ještě udělat ten achievement, když mě budou sledovat poldové, abych jim prostřel kolo. Ale až se k tomu nachomejtnu. Tak co je tohle? Zbývající čas. Porazte všechny nepřátelé. Jež, Maria, počkejte. Chci po toho dostat nejdřív. Čí kola, tím pádem je vyřadím, že jo? Jsou vyřazený. Jo, vypadá, že jo. Ale... Ale on už není na mapě, takže mě nezajímá. A ty mě zajímáš. Tak. Není tady nějak moc. Na té minimapě se to tam hemží. No to tady prořídne. A nevím, kolik mám času. 2 minuty, jo. Docela dost. Oni možná nepočítají s tím, že budu mít tady to ultimátní auto. Až bych to vzal takhle zpátky. Tady se totiž blíží někdo. Uhni, ty blbče. Se doblížil, ještě žije, už ne. Už je tam další. Někde počítadlo zabítí 23, jo. Jo, 22 jich mám ještě zabít. Pane bože. Počítadlo mám, ale takovýhle jsem teda nečekal. Tak to asi počítali, že budu mít tohle auto nebo nějaký podobný. Kam jedeš, ty blbče? Máš tady čekat, až tě zabiju. Ono to hrozně dlouho nabíjí, tohleto. To je hrůza. Štuhej. Ještě 16. Za minutu a půl, no nevím, nevím. Ten projede tady okolo. Asi tudy, tamhle toho sejmu. To nikdo nezbyl. Když se konečně můžu odseknout, tady se odseknu, tak už můžu... Tak, hezky na dálku. Tamhle jdou další. Mně přímo do rány, to se mi líbí. Tak. To ty jsi nějaký cizí, ale ty nechcípneš. Kolik ještě? 10, no.
otočíme přes ručku. Já nechtěl koukat na minimapu a tady je krájet. Ještě jeden tady bude. Pojeď. Já nabijím. Tak. Teďka se dozadu. Ještě 7. Bych dát, to bych mohl. Tam je další, ani na minimapu už nestíhám. No, teď nikde nikdo není zase za mnou, takže to otočím. Tamhle uhnul, sakra. Ale tady je hodně. Hodně 2. Se to málo zpomaluje totiž. Ještě jeden tady bude. No, ještě mi chybí jeden, mám na to 30 sekund. Ale to už všechno. O, dostal jsem achievement. Detektiv. Nevím sice za co. A jenom 5 litrů. Je všechno. A je. No tak teda nic, no. Achievement dobrý, ale že bych to měl dělat znova tohleto. Jestli to bude to samý vůbec. Třeba to bude trošku jiný, že někam musím tentokrát dojet a tak dále. Teď to zkoušet nebudu. Protože případy taky zkoušet nebudu. Tady ty taky nebudu dělat nic. Že bych zkusil... A to je všechno tak strašně daleko, že já půjdu asi normálně na tu misi. Policajskou misi udělám, až k tomu bude normální. Cesta, až bude někde poblíž, nepojedu tam takhle zbytečně. Sice by to bylo blížší než tuhle pravděpodobně. Ale tady je Polda, bych ho mohl naštvat. Ne. No a jo, to moje bychom. Ne, to není Polda. To je zloduch nějaký, tak ten je na prd. Proč mi to mění tu navigaci? Potřebuji dozadu jet. Počkat. Tak teď mi to ukazuje dobře, předtím mi to ukazovalo jinam. Tak pojedu dozadu. Tak se projedu, no, tentokrát. Mohl bych jet taxíkem, jako já o to auto stejně určitě přijdu. A tak se aspoň jednou v klidu projedu, ne. No to je nejnabušenější auto tohleto, ale stejně jak je vidět, tak to... moc znát není, že by to jelo nějak úplně nadsvětelně rychle. Tak jako normálka. No. Jede to rychle, to zase jo, ale že by to úplně svištělo, to zase ne. Kam, že to jedu? Do stromu samozřejmě, no. Tak to by nesmělo chybět tohle. Tady jsou všude ty kšefty. Tady je totiž spousta těch opičáren okolo, které v normální hře nebyly, jenom tady v té vylepšení. Definitivní edici. Takže to tam trošku překáží. Něco jsem tam zahlítal, ale nejdu tam, to se mi zdálo na minimapě sice něco, ale to je něco dál. Tady je moje cesta, to už si to musím vzít. Tak, no to byla nějaká ošizená teda. A tady člověk už není v klidu ani v protisměru, to je hrozný. Tak, jak je to daleko? Kilák. A půl hodinu jedu a furt je to kilák. Už ani vybrat zatáčku neumím. Prostě jiný auto. Kdybych měl nějakou pomalou plečku, to by se to jezdilo. Tak jsem to měl střihnout sem. To je modlírna zase tady nahoře, na tom ochozu. To bych tam musel líst. No, tak si teďka už nechci, tak mě musím nabízet, to je zákon schválnosti. A tentokrát jsem ho nechtěl ani na začátku, tak uvidíme, jestli mi seberou auto, určitě jo. Tak co chce Jackie? Co chceš? Proč tady nejsi? Nebude to past. Vypadá to pasťácky. A kurňa. Oni ho vykuchali. No je tuhej. Když má střela venku, tak to je asi jasný.
Ježíši Kriste. Co to? Zjistili, že jsem pouda. Co je zase tohle? Au. You must be a very dangerous man, Wei Shen. Son of a bitch, I'll kill you. Oh, save your energy, Mr. Shen. You'll need it. The last cup I had in this chair lasted almost 48 hours. Would you like to try for a new record? I understand your personal reasons for doing this, your history with the Sun on Yi. You do what must be done. There were rumors. Before I'm done with you, you will confirm them. And then you will die. That's what worries me, Wei. You're one of them. Sakra, to nevypadá dobře. That's the attitude that makes us strong. Loyalty, discretion. Zhang will be disgraced, and Big Smile Li will be elected head of the Song Hong Yi. Call me when he comes around. There's no rush. Nějak jsem z toho nepochytil, kdo mě prásknul. Já mám provrtanou nohu. Ještě tady bude něco vymýšlet. Ty párchante, počkej, až se z toho dostanu. Plazit se. Já se odplazím. Carboflex. Tím si nebudu řezat přece to. Asi budu. Jo takhle, že to nezapnu, tak to jo. Už myslel, že to bude zapínat. F. F. Já to mám mačka, aha, myslel, že jsem se netrefil. Co je? On je zmerčil. To bylo pozdě. To bylo rychlý. Tak znovu musím se tam doplazit. Piluju to, F-kem se rozvážu rychle. Dobrý. A teď jsem úplně vyřízený. Teď mám provrtanou nohu, to bych se ani nepostavil. A je poměl se. Myslím, jsem to stihl. Musím rychlejš asi. Rychle se tam doplazit. Podle mě tady na začátku, jak se plazím, tak to nemá smysl, abych mohl čekat. Pak to budu muset střídat s Ečkem. Ečko. Klikání. Teď budu rychle Fko. No, teď budu muset dát Ečko. Už jsem se lék. Teď. Tak již mi jde. No nevím, jestli bych na tohle měl sílu teda po tom, co tam se mnou vyváděli, ale... Už je po něm, jo. Nějaký rychlý. Možná bych se dokázal doplazit k tomu Carboflexu, to by bylo asi tak všechno. Utečte z budovy. To je moje maximální rychlost tohleto. Ty párchante, čekej. Jen co ti se tam doplazím k tobě, tak uvidíš. F.
Tak. Archanta jeden. Z budovy. Bych rád. Rychlejš to nejde. Další parchantí. No tak ty už nesejmu. To bude chtít pistoli. Hele, tam je cirkulárka. Hele, já už jsem v klidu. No, dobře, tak už se mi zahojilo provrtaný koleno, nebo přečteme si, co říkají. No, taky musím zmasit držky, jo, teď je jich tam pět. Ale už vypadá, že jsem v pohodě. Tady rozříznu hlavu. Tak, hajzle jeden. Jo, ty budeš utíkat. Ty budeš utíkat. Tak, pojď sem. Co s tebou udělám? Hele, tamhle. Nech se tam hodit. Do výtahu hezky. Bys mohl jít za ním, ne? Už ti zavřeli. Ty máš ale smůlu. Tak si tady naběž baterky. Co ty? Ty budeš sem, co to je? Do sádru kartonu hezky. Tak se podívej, jestli je kvalitně udělaný. A ty už se bojíš. To je máš ale blbý. To máš ale blbý. Půjdeš do sporáku. Neumírej. Ještě jsem s tebou hochu neskončil. Tady půjdeš do sporáku. Říkám do sporáku. Tak. Chutí tady připeču hlavu. Tak. Já nevidíš, že jsem zraněný, že si na mě nesmíš dovolovat. Ty půjdeš do lednice, tak. A tady pro tebe máme sádro karton. Ještě někdo. Utečte. Tak. Na mapě ne, na minimapě nevidím nic. Co by tady šlo sebrat? Nemůžu rozbít aspoň tu televizi, když už jsem tady. Musím dát flašku, bych potřeboval, bych jim mohl dát po palici. Tady něco leží. No, vidíte, že to jde. Aha. Unikněte z budovy. Já jsem ztratil flašku. Sakra. Jsem chtěl někomu omlátit o hlavu. No, ale již jste už neumím ani skákat. Kdo tam zase řve? Nejsem to já. Ježišmarja, vypadej ty brče. No, vylez. No, jsem trošku Superman teda, provrtaný, rozřezaný. Ježíš, ono padá i tohle. Tak, hele, parchant, zezadu ho překvapím. Co jsi to právě řekl? To není o mně. A pojď sem. Tě trochu nabiju. Tak, neměl jsi na ní odvírat hůbu. Tam jsou další parchanti. S nimi už to tak jednoduchý nebude. Neměl jsi pistoli? Chodit tady jenom tak s pěstičkama se mi moc nezdá. Co kdybych čapnul tohle takhle přes to? Asi ne.
si čepnout? Necháš. Je tady něco pro tebe? Vypadá, že ne. To bych tě hodil dolů. To bych mohl jít. Sice tu jsem přišel, ale to je jedno. To z toho už se nedostane. Ještě tu stěch. Nezkoušej to na mě neplatí. Každopádně musím to prčit, já jsem nechtěl chytat. Jau, mě to nevyšlo. Ty parchante. Ale... Tak já do něj mlátím. A tady ty ostatní se do toho motají. Tady pojď do zdi. Sice moc vadit nebude. A nejdřív já bych chtěl vyřešit tady to. Vyřeší mě. Tlusťocha. Nechte mě, nechte mě, nechte mě. Do prčic, už jsem utíkal. Nějaký tuhej ten tlusťoch sakra. Dobře, jsem se s ním trochu páral. Kdyby tam neotravoval, tak je naházím všechny dolů. A je klid, je vyřešen. Musím se vylízat nahoru. Taky vymakaná i ta voda, jak z toho teče dolů. Zkouším si to aspoň na tomhle. No to jsem nechtěl, on to udělal sám automaticky. Dobře. Tak je můžu házet tady, já to s ním budu chodit někam daleko, že jo. Sem. Tak ale už dost. Čapnu tě a půjdeš dolů. Na sakra. Mazej, ne, já mu nechci dávat razítka. Dobře. Budeme na to pomalejš. To se zadu. He, jsi se roztahoval a nevyšlo ti to, co? Plešou ne. Tak. No, on se tam zachyt. Tlušťoch, sakra. Protože teďka je, je nějaký oblíknutý, to není on, ne? Nebo je? Asi jo? Se převlík od minula. Ty šmejde! Pustíš mě? A s tebou si to vyřídím nejdřív. Budeš plachtit čtyři patra. Nestačilo ti to? Tak znova. To bylo f. To. On je zabil. Oni se jim, já jsem měl málo, jsem si to nevšim. Dobře. Konec, žádný plachtěný nebude teďka, nebudu se s nima párat, prostě rozsekám nádry. Bude klid. Člověk si tady chce vyzkoušet házení lidí z budovy a takhle to dopadá potom. Tak vylezu, tady ta se taky propadne, vyskočím nahoru, tam toho syn do elektriky, jednoho bych mohl hodit dolů a ostatní bych vyřešil. Ne, tak ono tam nehodí sám. Tak jsem to měl nějak udělal jinak. No, no, nevadí, no, je vyřízený. No, teďka je oblíknutý ten tlusťoch v šedivém saku. Nebo je tak jenom osvětlený, protože potom byl v černém. To je asi jenom tak osvětlený. Že na mě vyzrajete. Nezkoušej to. On to zkusil a vyšlo mu to. Tak. Lavou do země hezky. Ono mu to nestačilo. Oh. To bolelo.
Tlusťoch tady dlouho kouká. Měl bych ho trochu promasírovat, aby se prohřál trošku. Tak, už je po něm, jo. Jsem si ani to na něm neskoušel. Nestihl vyzkoušet všechny chmaty. Pojď. Mám pro tebe překvapení. Odměna. Zoom. No. Ajaj. To je přesila. Jsi dobrý, prošte. Zkusím to přímo. Bych asi neměl. A když to takhle přeskočím a znovu přeskočím, tak bych ho mohl sejmout. A koukám, že nahoře jsou nějaký bombičky, to bych mohl pak rozstřílet. Aspoň pro srandu králíku. Tak, hajzle. Co by to povedlo, ani nevím jak. Pro jistotu, kdyby si ještě žil. No, to bylo dobrý. A no, tohle trošku vyčistím. A je klid. Přepínám baterku, nechci baterku. Nebo chci? Můžu mu nasvítit do ksichtu. Cípneš, hajzle. Teď jste mě naštvali. Na minimapě je nic k sebrání. Že jdu do toho. Jo, tak pojďte. Já si na vás počkám. Mošánku, vystržela vidinku. No tam se neschováš. Skoro. Ale to už bys mohl lehnout, ale. Jsem se tam s ním vymaloval. Furt žije. Já mám takový dojem, že mi dojdou náboje. Že tam budu muset asi vběhnout. Já jsem rozbil okno. Vylez. Ani nemačkej spoušť. Ty pachante. No, tak to jsem asi neměl dělat. Je jich tam nějak víc. Ta brokovnice je blbá. Jako normálně brokovnice v počítačových hrách je dělaná tak, že prostě střílí na 2 metry a to je i tady v tom případě. Což je ale blbost. Na tu vzdálenost bych je tam vykosil všechny po jedné ráně. No, tak já půjdu asi blíž, ale takhle se tady schovám. Ono mu to nevadí, on se jenom trošku zakejklá. No ale když ho zabiju, mohl bych si vzít jeho zbraň, co tam pustí, která asi hned zmizí. Takže oni mají taky nějaký blbosti. Potřeboval ten pěkný samopál. Nepřítel zlikvidován. Dokud mám náboje, jak je to dobrý. Jsi hodně daleko. Normálně by stačilo takhle pic a bylo by po něm. Ty ono minimapích je. A já půjdu asi k tobě trošku. To je zpomalený záběr. Teď se schovám. Mám nabito, mám. Tohle je vtipný. Zásah do hlavy, no tak to se nedivím. To byl zásah do všeho, do celého člověka. Dobrý. Tak, tamhle jsou další. Je mi vůbec ta baterka k něčemu, nebo mi to jenom překáží a prozrazuje mě? Mě se bojí. Kam já bych se schoval? Tamhle za tu bednu, ale tamhle zrovna leží zbraň, takže já si tam skáknu. Tak. Nemáte tam nějakou bombu u sebe? To by mohlo být zajímavý. Já bych si docela vzal tohle, co tady leží. Ale nějak nemůžu. Ale koukám, že to bude asi to samé, co mám. Ale ty máš kulomet. Nebo nějaký samopal. Toho nesejmu takhle. Zkusíme zpomalený záběr. Všechny kulky okolo. Jako vadnej Robocop. Tak znova. Z bližší vzdálenosti. O, to bylo pěkný.
To asi už nerozdýchá, dobrý. Tak vezmu si to. Ukaž, co to je, jo, je to dobrý. Tak tohle jsem chtěl. Tak můžu pokračovat dál. Nikdo přepadávat nebude, nebudu jít tudy. Aby asi čuměli. Praže. Jste z kryju. Vy jste se schovali vedle nádrže na nějaký plyn, no to ne. To jste neměli dělat. Jste se špatně učili. No, takhle to dopadá. A nejde tudy, že bych opravdu jim mohl, nemohl. Nemohl jsem jim vpadnout dozad. Tady někdo bude. Zasni to, sakra. A do nožičky. Bolí, viď? Marchante, vylez. Aha. Ne. Do něj se toho volova vejde. Je to blbost, dneska už se olovo do kulek nedává. Ale furt to lidi říkají. Nábojů mám dost, ale mohl bych si nabít. Tenhle za zdí bude další. To bych se bát nemusel. Tak. Ježišmarja, nějaký posily. Tak. Tak mi furt zapínáte to světlo, krucinál. Do plešky. Ty hajzle, co sem lezeš? Tady jsem já. Dobrý. Tak nabiju mám dost, ještě si nabiju. Tady se zase vyrojí, to je mi naprosto jasný. A tamhle bomba. S tímhle bordelem. Tamhle nahoře je taky bomba. Minus 3. Tak. To je všechno. Tamhle ještě mám jednu bombičku. Tady bych mohl jít nahoru. Chci to. Asi moc se mi tam nechce, ale úplně. Hoj se ty piče. Ono to nevydrží. Já věděl, že se nechci. Ona za tím sloupem byla. Pojďte blíž. Pojďte blíž. Tak se mi to líbí. No, zabralo to jenom na jednoho. Tady máš taky sice. Ten parchant je naschvál tak daleko od všeho. Víc bomb už tady není. Ne. Žádná lahev. Ale tam ještě nějaký hejzlík. Tady. Ještě jsi tak blbý a nezasnul si to. Jinak bych si tě nevšiml. Tak. Můžu dolů, to je nějaký bazén. Někdo řve? Co je tohle? Bych si mohl koupit, ne? A to mi dá nějakou, možná regeneraci, ta by se mi hodila. Ne, zvýšená síla, to je na prd. Bazény bez vody. Že bych už byl venku. Hele, nějaký mega parchant. Jau. Hele, tak zvýšená síla se mi hodí zrovna. Ještě nějaký šéfik, pološéfik. Sundám ten hadr. Oběsím ho na tom. Tak znova si to zopákneme. Tohle. Tak. Co ty se tady furt motáš, když tady vyřizuju nějaký věci? Tady bych tě čapnul. Pojď. Co je tohleto? Umeju ti hlavu. Tak. Pěkný. Ty jsi tlusťok, ty si nenecháš umejt hlavu. To by ji musím namasírovat. Tak a po třetí ten samý chvat. Bych ti zlomil nohu, ale ty si nenecháš, no, já to vím. Jau!
Tak teď mi to nevyšlo po dlouhý době. Tak jsem ti mohl namočit hlavu tady do toho žavýho. I suppose I should be impressed. You defeating my men like that. I am not. Co je tohle za parchanta? Now. Where were we? Jak si myslí? I see you've cut your way through the amateurs. But now amateur hour is over. Vypadá zle. Tak pojď, bojíš se, viď? Jenom machruješ, kecáš a když přijde na věc, tak nic. Už znám takový experty. Bojíš se. No, tak pojď. No pojď, udělej první krok. Ne, viď? Na to nemáš pampers. Ale na chytrý keci, to jo, to by tě užilo. No, co mi řekneš teď? Jo! Jo! Ježíš, to jsem nemyslel! Au. Au, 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 au. Jo, no tak tohle už ne. Utek sem. Dobrý, dobrý, dobrý. Tak hošanku, co s tebou udělám? Asi umřu. To nebudeš čekat. Zkusím to na něm s rozběhem. Nevyšlo to, tak ještě jednou. Tak. Stát se do nějakého komba. Hlavně na mě nezkoušej ty tvoje chmaty, parchante. Chytat ho radši nebudu, jsem to použil proti němu. Teď čumí. Ty hajzle jeden. Hlavně, že má rukavičky. Smíšek Leo, nebo co? Ale mám nějakou jeho novou mačetu. Novej level. Tak si něco zvýším. Dokonce dvě věci můžu. Ne, nemůžu. Můžu. Takže útoky zbraní při sprintu. Odemyká schopnost provádět silné útoky zbraní při sprintu. Co moc často asi nestane. A následný kop odemyká rychlé navázání na základní silný kop. Podržet levý tlačítko a pak kliknout levý. Tak a poslední bude co? Lepší kontaktní zbraně. Působí větší poškození a v boji déle vydrží. Zajímavý. Tak. Vezměte si auto pana Tonga. Bude mít určitě našlapaný auto nějaký. Jedinej cíl. Mám na toho Leeho speciální mačetu. Ale na to se podívám až příště.